Krásný dobrý den, milí diváci. Já vás s radostí vítám u dalšího rozhovoru. A tentokrát bych ráda přivítala pana Viliama Poltykoviče, režiséra a scénáristu. Dobrý den, buďte vítán. Dobrý den, srdečně zdravím všechny. My jsme se dnes sešli kvůli vašemu nádhernému novému filmu, což je Tajemství smrti. A tak bych se vás z začátku chtěla zeptat, co pro vás znamená smrt? No, tak já to beru jako, tak jako mnohé civilizace staré nebo přírodní, jako změnu stavu, jako nějakou transformaci, protože sice odložíme to tělo, ale pokračujeme v dalších sférách bytí, v dalších formách bytí. Dneska už i ta věda, kvantová fyzika, nějak potvrdila v různých oborech, že prvotní je vědomí, to znamená, že vědomí vytváří ten projevený svět, tu hrubohmotnou realitu, kterou my často považujeme za jedinou právoplatnou. To znamená, že i my máme přímý vliv na to, v čem žijeme, co tvoříme svými myšlenkami, svým působením. Tak takhle to beru a vlastně při té práci na těch seriálu Brenna smrti a teď na celovečerním dokumentu Tajemství smrti, jsem se seznámil i s fenoménem sdílné smrti, který je velice zajímavý. Už jsme si o něj tady povídali u vás a ten právě dává nejenom tu naději té kontinuity nebo vědomí té kontinuity, ale i to, že vlastně často vstupujeme do světa, když to tělo odložíme, který je reálnější a zajímavější a vlastně i skutečnější než ten, co prožíváme teď. Jaké je poslání filmu Tajemství smrti? Co vás vedlo k tomu sdělit nějaké poselství divákům? No, hlavně jsem se chtěl zaměřit na takovou tu naději, jakože vlastně vnést do toho umírání více radosti a optimismu a vlastně přispět tak trošku k tomu rozptýlení strachu ze smrti, protože ten nás hodně ochromuje vlastně. Není tu běžné vlastně si ani o smrti povídat, na to, že se na ní nějak připravit. Takže je to takové až tabu, je to i nespolečenské. Vlastně na té smrti se nemluví. Sice jako všichni víme, že nějak zemřeme, ale tak jako je chytáme jako vinic. A ten strach je takový vlastně v té smrti všudy přítomný, v té většinové společnosti, bohužel. A vlastně nás tak nějak i hodně determinuje v tom smyslu, že jsme díky strachu ze smrti ovladatelní a vlastně i vydíratelní, manipulování jim. Tak když se z toho trošku osvobodíme a nahlédneme, že vlastně není se čeho bát, že vlastně ta smrt je, jak říkají Japonci, vyvrcholení života a potom to pokračuje dál, no tak můžeme do našich životů vnést větší volnost, svobodu, víc si to užít a hlavně nebát se, no, protože z toho strachu ze smrti se vlastně odvíjí i všechny další strachy, fobie, tak si myslím, že je dobré na tom zapracovat. No. Je nějaký konkrétní moment z toho vašeho dokumentu, kdy vy cítíte, ano, tohle je ten zlom, tohle pro diváky bude takový start na té cestě odpojení se od strachu ze smrti? No, myslím, že těch momentů je tam vícero, aspoň doufám tedy, to diváci se, ale tak, jak to teď běží na těch předpremiérových projekcích, tak se ukazuje, že ano, že to tak funguje. A každého osloví trošku jiný příběh. Tím, jak jsme jiný, tak každého něco jiného osloví. Ale pro mě je třeba silný příběh té Kláry Markuciové, ředitelky mateřské školky, která vlastně byla vychována ateisticky, prožila autonehodu, při které málem zemřela, lékaři už ji diagnostikovali smrt. Ale prožila něco, co teda změnilo nejen ji, ale i celou rodinu. A říká to takovým způsobem, že právě, nebo ten zážitek, který nám sděluje, o který se dělí, je tak silný, že vlastně
Já bych ho srovnal s prožitkem Anity Morjany, který popisuje v tom svém bestselleru Musela jsem zemřít, že to je vlastně taková jakoby ekvivalent toho. Takže je to krásný, silný příběh, který může pozbudit lidi v tom, že ta smrt není nic děsivého, spíše naopak. A jak probíhalo natáčení? Bylo to všechno jednoduché, lehké? Nebo protože vy jste byl i u různých domorodých kmenů v zahraničí, jestli to tak jsem postřehla správně. Máte nějakou zajímavost? No, vlastně finálně to proběhlo všechno dobře. I když to třeba trvalo, byly tam komplikace, těžkosti. Takové, řekněme, nejnapínavější to bylo na tom Haiti, kde jsme točili to vůdu. Protože vlastně jako zpravodajství České televize nám říkali lidé, kteří tam byli, že tam nemůžeme jet bez ochranky, že tam jsou schopní zabít člověka kvůli 5-10 dolarům, natož, když tam budeme mít kameru, která tehdy stála asi 1 000 000 korun. No ale nějak prostě poštěstilo se, podařilo se a nakonec nám i vůdu kněží požehnali i kameřem, takže jsme natočili i víc, než jsem očekával. A přežili jsme to, no, s kamerou. Ještě bych se vás ráda zeptala, kde jste všude čerpal inspiraci? Bylo to i z našich pradávných kultur, třeba Keltů, Slovanů a tak podobně? No, toho jsem se dotknul trochu v tom seriálu Brána smrti, ten je pořád jako přístupný na internetu České televize. Tam to je, tyto momenty. V tom filmu už jsem to tolik, tu historii nerozváděl, spíš jsem se soustředil na pár těch inspirativních kultur, jako je staré Mexiko nebo amazonský šamanismus, trochu to Haiti a tak. Tam všude vlastně je běžné komunikovat s duchy zemřelých, blízkých, předků. Je to součást života. Vlastně i ti Mexičané, vlastně ty staré předkolumbovské kultury neměli ze smrti vůbec žádný strach. Tam ten odborník z univerzity mexické UNAM mi říkal, že vlastně Mexičany trochu naučili strachu ze smrti až křesťané. Jinak to pro ně opravdu byla jenom změna stavu a často právě do lepšího. Takže to jsem tam chtěl trošku naznačit. Byli jsme tam právě v období těch veselých dušiček, které jsou ve stejném období jako u nás, ale prožívá se to s takovou radostí, že se lidi obdarovávají navzájem čokoládovými cukrovými lebečkami, často i se jménem toho obdarovaného. A je takové velké veselí doma i na hřbitovech, doma, na domácích oltářech jsou obětiny pro ty pozůstalé. Na hřbitově se tráví celá noc, kde se hoduje, zpívá, tančí, vaří se, popí. Je to vlastně sdílení s těmi zemřelými. Oni to mají tak vlastně po celou dobu, ale v tu dobu těch dušiček je to silnější, intenzivnější a ten kontakt je takový jakoby hlavním programem těch dnů dušičkových. Tak to bylo hezké, jsem tam sám s nimi strávil čas na hřbitově do rána a zvali mě vždycky k sobě, abych s nimi popil nebo zaspíval si s nimi, tak to byly krásné zážitky. Ono se říká, že se na dušičky otevírá brána mezi těmi světy, mezi naším světem a jejich, takže je něco, co byste chtěl divákům, protože blíží období dušiček, ohledně smrti a dušiček popřát nebo vzkázat? No, tak jako je to vlastně takový svátek, kdy se můžeme nad tou smrti zamyslet, nad blízkými, co odešli, myslet na ně v dobrém. Ale zároveň je to taková věc, s kterou bychom se měli popasovat i v tom běžném životě. Že bychom se měli naučit tak přemýšlet o tom, co je život, co je smrt, proč tu jsme, jestli konáme dobře. Protože vlastně, jak se ukazuje z toho fenoménu té sdílné smrti, kdy
živí lidé mohou prožívat část procesu umírání člověka, který skutečně odejde, zemře, tak tam se ukazuje, že vlastně, když se promítne pak ten život za přítomnosti všech těch ostatních bytostí, tak se promítne z pozice těch, s kterými ten daný člověk právě zemřelý prožil ten život a na sobě vnímá vše, co svými činy, myšlenkami, emocemi vyvolal v těch svých lidech, s kterými byl v tom životě a bezprostředně zažívá ty pocity, všechno to, co teda působil. Ať v dobrém nebo ve zlém, takže v tomto směru je dobré vlastně, když to víme teďkom, tak můžeme být laskavější, empatičtější, můžeme změnit styl a zároveň se ukazuje, že je velice důležité rozvíjet i tu nebojácnost, i to takovou odpovědnost za to, co dělám, nést odpovědnost za své činy a vlastně jednat za sebe, nepodléhat vlivu okolí, nějakým šablonám nebo to, co se ode mě očekává, ale opravdu rozhodovat se tak, jak to cítím, jak si myslím, že to je správné, protože s tím taky vlastně budeme konfrontováni, jak moc jsme se přizpůsobili nebo jak moc jsme vnesli tu svoji individualitu v tom dobrém, teda myslím, do toho okolí. A tak je vlastně důležité se vnímat, že tu nejsem sám za sebe, že nejde jen o mé zájmy a o to, abych se já tady prosadil to svoje, ale že jdeme všichni společně, ať už živí nebo ať se odešli na té druhé straně, že jsme tu všichni společně. A tak se je třeba vnímat, že všichni společně, každý z nás chce být šťastný, chce dojít naplnění, chce dojít nějakého uznání, tak je třeba mu v tom pomáhat, být mu vstřícný, nápomocný, vnímat ho, podpořit ho, takže to je věc, kterou bychom se asi měli taky víc učit s naší kultuřem, že my si víc spíš hledíme svého, moc do popředí vystupují ty materiální hodnoty a zapomínáme vlastně na ten celek. Taky vlastně zapomínáme i na tu přirozenou spiritualitu, která je v nás, což je třeba právě i vědomí toho celku. No a to, když se nám začne dařit, že vlastně si uvědomíme, že ten náš život není bezvýznamný život v tom celku, ale má svůj význam, můžeme přispět do toho významně pro všechny, do toho proudu života všech bytostí, tak to nám vlastně vnese do života i takový větší smysl vědomí toho přesahu. A vlastně nám to dá i sílu a povzbuzení pro další život. Takže je to i taková deviza pro nás, že vlastně vnímáme se nejenom za sebe, ale v tom celku a že všechno je důležité, co děláme. Že všechno to má svůj význam a že každý z nás je důležitý pro ten celek. Tak to si myslím, že jako může vnést i pro ten život takovou jakoby významovou naději pro každého. Já bych vám chtěla moc poděkovat za veškerou vaši tvorbu, za všechny vaše filmy, protože cítím, že vnášíte světlo do míst, kde třeba ještě možná tolik nesvítilo. A chtěla bych takhle diváky pozvat s vámi na vaše promítání filmu Tajemství smrti. Jestli byste nám řekl praktičtější informace, od kdy do kdy a kde by diváci film mohli vidět. Děkuji za uznání. No, film bude v kinech od 31.10., což je skoro vlastně ten Halloween, nebo i ten keltský svátek. A jak dlouho bude v kinech, nevím, záleží, jak se ho budou vyžadovat kina a jaký bude zájem lidí. Ale potom určitě bude i na internetu ke stažení nebo na Netflixu zřejmě. Takže bude k dispozici. Proto jsme ho udělali, aby byl k mání. A jsou stránky filmu, takže tam taky bude přehled, kde se dá vidět. Pan Jaroslav Dušek provází filmem jako herecký průvodce. Jakou roli, jaké poslání tam ještě za vás plní? No tak tím, že jsem chtěl to téma odlehčit trošku, tak Jarda si myslím, že je právě
výborným průvodcem, protože je to člověk moudrý a zároveň se smyslem pro humor. Takže on svým projevem, svými slovy to dokáže odlehčit a zároveň nezlehčit. Tak jo, jeho vstupy jsme natáčeli v Kostnici u Kutné hory, což je taková možná i nejzajímavější, nejbizarnější Kostnice, jakou jsem já kdy viděl. Taky se těší velkému zájmu, že vlastně tam ročně přichází až 500 000 turistů z celého světa. Vlastně má jediný zavírací den v roce a to je Štědrý den. Takže my, když jsme tam chtěli natáčet, tak jsme museli čekat, než odejdou poslední turisté, kolem té 5. hodiny. Pak jsme tam honem nastěhovali tu techniku, všechna světla, kamery, kouře, jeřa. A točili jsme do noci, do rána, do 3, do 4. Takhle dvě noci jsme natočili. No a samozřejmě ty kosti jsou takovým tím symbolem té smrti a zároveň jsou i meditační pomůckou na smrt v mnoha kulturách. Žije v nich ta síla, ty kosti jsou symbolem předků, schovávají se, opečovávají se a jsou i brány, jakože je v nich soustředěna ta síla. No tak uvidíte sami nakonec, kdo. Myslím, že je dobré jako se nenechat odradit tím, že jde o smrt. Že je to přece jen takový, někdo se oklepe, když to slyší a nechce, ale myslím si, že když jako to překoná se ten první takový ten odstup nebo možná i odpor, takže kdo trošku o tom chce přemýšlet, nahlédnout, takže bude zklamán. Já si myslím, že diváci se k sobě, kteří prožívají transformaci, což se vlastně dá říct, jsou takové malé smrti k přerodu, k našemu lepšímu nebo jinému, takže asi téma smrti nějakým způsobem nezaskočí. Já bych se ještě chtěla zeptat, kde můžeme najít vaše předešlé filmy? Někde na internetu nebo v nějakém archivu? Něco je na internetu České televize, něco je ke stažení, něco je volně na internetu na YouTube, jsou tam nějaké černé kopie. A filmy, třeba co jsem dělal pro Maitreju, jsou na portálu Artini.cz ke stažení. Takže tam je celá řada taky, takže dá se najít něco. No. Není tam všechno, ale řekněme to. Poslední tvorba, poslední desetiletí, dvou tam je. Já bych vám chtěla z celého svého srdce poděkovat za sdělení i tady v rozhovoru, i ve vaší tvorbě. A je ještě něco, co byste chtěl divákům na závěr zkázat, jak byste se s nimi chtěl rozloučit? No, jako já jsem rád, když jako lidé když se jim daří, když jsou šťastní. A vlastně bych chtěl tak lidi pozbudit v tom smyslu, že přece jenom někdy, jak vidím, se lidé nedocenují, že mají pocit, že nezmůžou toho mnoho, ale to bych řekl, že není tak, že opravdu každý jsme významná bytost, že každý, když chceme, můžeme dokázat mnoho. Protože na tom, čeho jsme součástí, se sčítají všechny ty naše projevy, ty naše, jak reagujeme, jak se chováme. A přitom opravdu záleží na každé maličkosti v životě, v denním životě, v běžném životě, jak se k tomu postavíme. Opravdu všechno je důležité, všechno je ve hře. Tak aby jako se do toho opřeli a využili tu možnost a byli prostě takový jako nebojásnější, laskavější k druhým i k sobě a otevřeli se i těm věcem, které třeba neznají, jako že někdo třeba, když nemá tu zkušenost s tím, tak to odsoudí, řekne to nesmysl, tak myslím si, že lepší je ne být se vším hotový, ale nechat se otevřít právě tomu novému, co může přijít a vnést právě i do toho života něco zajímavého, obohacujícího, co nás nějak rozvine, tak to si myslím, že taky je důležité a dobré nějak jako rozvinout sobě.
Já vám moc krát děkuju a milí diváci, veškeré informace ohledně filmu naleznete i pod rozhovorem. Pane Poltykoviči, já se s vámi loučím a přeji krásný den. A držíme palce. Děkuji, jste moc milá. Taky přeju všechno, ať se daří, všechno dobré. A někdy zase na viděnou. Mějte se hezky.